Maru, pomož mu. Claro. Ještě kratší to lano si chytníš dole, Baru. No, úplně dole, tak. Rychle, dvakrát vás chodíme dolů a pokoj. No, ať se drží tě. Pořádně, ať se to rozjede. Drž se, Maru, jedem, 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 jedem. Yeah.
Jo, tak jste. Ale teď jak je to skočilo? No, to bylo fajn.